Máš tam doktor, je tu hned. Doktor Tom. V nouzi zachrání tě. Doktor Tom. Zná ho každé dítě. Doktor Tom. Vždycky potěší tě. Doktor Tom. Jedu tam. U nás kachní lhotě ví celá ves, že přítele má tu kočka, papou i pes. Kláta Pepí Klucka vědí kam jít, když se něco semele a tak to má líp. Hned jsem tam. Doktor Tom. Vytáhne tě z brindy. Doktor Tom. Dnes tak jako jindy. Doktor Tom. Nesklame tě nikdy. Doktor Tom. Veselé Vánoce, kachní lhoto. Vánoční puding je tak mňam, že Dante. Doufám, že ten šťastný desetník dostane Leoš. Mohl by pak být třeba družnější. Pro jistotu jich tam přihodím víc. Hezké Vánoce, děvčata. Hezké Vánoce, pane doktore. Co to máte za zády? O, tohle? No, to by mohl být možná dárek pro dvě hezká děvčata. Je, sáňky. Díky, pane doktore. Kalumbus chce taky, Kalumbus chce taky, taky. Dej si na řadě, Kolumbe. Tohle je Heřmanův balíček. O, ty chamtivý ptáku. Haló, Leoši. Co? A, to je ta stará ochechule, ochechule. Veselé Vánoce, Leoši. Nesu vám jeden z mých famózních vánočních pudingů, aby vás svátečně naladil. A další překvapení. Vánoční melí, polipme se. Ne. Pojďte sem, pojďte sem. Přestaňte s tím, prosím. Polipí. Začínám litovat, že jsem vám nedal něco jiného. Ne, pane doktore, je to skvělý dárek. A skvělý způsob, jak nestloustnout po sváteční večeři. No tak, neutíkejte. Já vás chytím. Prosím, já vás chytím. Jenom malou pusinku k Vánocu. Promiňte, fialko, já ale... Co je Kolumbovi? To ten váš puding. O, božinku, myslíte, že bychom měli... Ano, slečno Blašková, volat doktora. Tome, jste tam? O, myslím, že tam nikdo není. Ale tohle je naléhavé. Kolumbus se dusí. A tamhle je honem, pane doktore. Tome, pomoc. Fialko, co se děje? Kolumbus, asi jsem ho otrávila. Neboj se, Kolumbe, dáme tě do pořádku. Tohle to jedl, pane doktore, můj vánoční puding. O, já tě nechtěla otrávit, Kolumbe. Nemyslím, že to je jed, Fialko. Spíš mu tu dole něco uvízlo. Je to moc hluboko, nevím, co to je. Budeme muset vyzkoušet můj nový endoskop. Na ten jsme sbírali ty peníze. Netušíte, kde se ta věc zapíná, Karlo? Do zásuvky, Tome. Aha, ano, děkuji. Dobrá, provoz zahájen. Nebude to bolet, Kolumbe. Budu k tobě velmi šetrný. Co to je, pane doktore? To je vnitřek Kolumbova bříška, Kláro. Jeho horní část. Má tam někde něco? Nic tu nevidím.
asi budeme muset ještě dál. A dál. A dál. Počkejte, Tome, vidíte tam? Mně to připadá jako desetník. Z toho pudingu. Ale je to tradice, že se do vánočního pudingu dávají drobné mince. Můžete to něčím vytáhnout, doktore? Ne, je to moc hluboko, Leoši. Musím Kolumba operovat. Bože. Já vás chápu, Leoši. Byť to některá z mých koček, byla bych na tom jako vy. Chtěl by někdo vánoční puding? Už bude čas na koledy, tati. Ano, ale kde jsou všichni? Jen klid, Kolumbe. Nemáš se čeho bát. Kolik máte času, Tome? Moc ne. Asi tak hodinu. Já tomu vůbec nerozumím, Pepíku. Pojď, zeptáme se v ordinaci, co se děje. Ano, tati. Skalpel, prosím, Karlo. Děkuji. Víte, ještě nikdy jsem neoperoval papouška. Stričku Jiří. Veselé Vánoce vám všem. Ale proč ty kyselé tváře? Právě teď operují Kolumba. Spolknul desetník. Byl ve vánoční... Vánoční puding, pane Slámo. O, rád ochutnám. Děkuji. Tak, už to bude. Svorku, prosím. Děkuji. Kleště. Prosím, Tome. Leoši, věřím, že se Kolumbu zdrží. To je ono. Tady ho máme. Penízek do kasičky. Výborně, Tome. Vlaď pán Bůh, že jste vybrali peníze na ten endoskop. Mohu ho teď vidět, doktore? Samozřejmě, Leoši, ale patrně to ještě chvilku potrvá, než přijde k sobě. Tolik mě to mrzí, Leoši. Bylo to ode mne hloupé. Netrapte se tím, slečno. Byla to jen nehoda, to se stává. Měli byste si jít všichni společně zaspívat koledy. Já tady zůstanu se svým Kolumbem. Veselé Vánoce, drazí přátelé! Veselé Vánoce! V českém znění Jiří Švarc, Petra Balá, Lenka Švorcová, Jakub Gric, Jana Altmanová, Jaroslava Obermajerová, Jiří Prager, Dalimil Klapka, Radka Malá a Jindřich Hinke. Dále spolupracovali Jan Urbánek, Michal Bureš, Jiří Hradec, Ester Pavlů, Filip Švarc, Zdeněk Buk, Filip Maňhal, Soňa Kučerová, Jan Morávek a Jarmila Beránková. Českou verzi vyrobilo studio Grant 2020.